členství od Helpesu. Budeme rádi, když vás tady ještě uvidíme, ale to je matura. No, jak pozera, máme podobné vlasy, no, tak to je super. Takže nemáte podobný nos, no. Mike Tysonovský. Takže moc děkujeme. A ještě k tomu všemu budeme předávat pejska. A na to si vemu papíry, protože to není úplná sranda, je to 9. pejsek v pořadí dneska. Z těch 12, protože máme tady 12. narozeniny, to už jsem říkala. Mimochodem, co jsi dělal, když ti bylo 12? Nejradši. Sekundu, já mám jen ještě jednu otázku, že tu je podpis ředitelky, ale doufám, že to fakt nie je ředitelka. Vypadá, ne, ředitelka je německý ovčák. No tak to je v poriadku, no. To je taková tajenka, my si to tady říkáme. Německý ovčák na 6. Zuzana. Zatleskejte paní ředitelce Daušové. Zaslouží si to. V každém případě já bych poprosila, jestli by k nám mohl Martin Růžička, což je 19letý mladík z Olomouce, který dneska slavnostně dostane, nebo přebere, svého pejska, který mu bude sloužit. Pejsek je zlatý retriever, jmenuje se Annie, promiňte staropramen, mi chutná dneska. Zlatý retriever Annie a trenérka byla Zuzka Rajtrová, takže jestli Zuzka, Annie, to má taky ráda moje dída, ta bude plakat. Všichni psi, který měla ráda, odcházejí dneska domů. Ale tak to je, tak to má být. Tak, Miroš Majda si chvíli podrží pejska, než se dostaví nový majitel. Martin Růžička, jestli můžu poprosit, Martine, seš tu někde? Ježíš, promiňte. Sluníčko a tak všechno, víte co? Pivo, sluníčko, horko, celý den. Tak Martine, Miroš Majda je kluk, který měl vyhrát Superstar, ale bohužel tam byl ten z té Ostravy, takový obklouslej. Který vypadal trochu jako Tom Jones a zpěl, ale jako byl taky dobrý, že jo? Ale vy jste viděli, že tohle to je taky jako kandidát na Superstar jako prase. Tak Miro ti předá psa dneska. A já se zeptám Zuzky, protože ta je povolaná, já tady jenom vždycky hodnotím ty stavy momentální, jaké pejsek vycvičený a co všechno umí. Tak Eninka je pro Martina vycvičená hlavně v tom, aby mu pomáhala překonávat těžké situace, dostat se někam mezi lidi, aby byla jeho společnicí, kamarádkou, aby mu pomohla se dostat z nežádoucího stereotypního chování a aby mu pomohla rozvíjet jemnou motoriku. Super, takže tam je i trochu kanistrapě. Tak je tam, tak to je kombinované, že? Tak pojďme, Miro, jestli můžu poprosit. Potřebovala bych ty certifikáty a všechno. A ještě poprosím důležitou osobu, a sice Hanku Salajkovou, která je ze společnosti ČES, z nadace ČES, která pejska sponzorovala. Já se velmi omlouvám, je to dlouhý den a já jsem zapomněla úplně na důležitého člověka, který právě na výcvik Annie přispěl, nebo ne vy, ale na radce ČES a zaměstnanci skupiny ČES, což je důležité zdůraznit. A je to v rámci projektu Plníme přání. Tak, pejsek je předaný a my si tady řekneme ještě nějaké důležité věci. Takže jenom jak, kolik, proč a tak. Dobré odpoledne všem, všechny vás moc vítám. Jsem tady s vámi se všemi od rána a jsem moc ráda, že jsem teď před chvílí poznala Martina. Martin je jeden z 8 lidí, kteří dostanou asistenčního psa v rámci projektu Plníme přání. A to je takový báječný projekt zaměstnanců skupiny ČES, kdy zaměstnanci vybírají nebo dávají peníze na nějakou věc, která má smysl a myslím si, že asistenční psi k tomu patří. A nadace ČES potom celou tu částku zdvojnásobí. To znamená, že dostane náš partner Helpes tolik peněz, aby se podařilo vycvičit 8 asistenčních psů a jeden z těch pejsků je Annie a je pro Martina a já jsem moc ráda, že dnes tady můžu být s vámi a že můžeme toho psa předat. Já ještě musím upozornit, čeho jsem si nevšimla, já hrozně nerada čtu scénáře a jedu radši z vole, jak se říká. Tak Annie vlastně je vycvičená speciální metodikou, kterou vyvinul tady Helpes po vzoru odborníků ze Spojených států a ta metodika se specializuje na výcvik asistenčních průvodcovských psů pro osoby trpící poruchami autistického spektra. No to totiž zní jako, že jenom něco říkám, ale ono opravdu není jednoduchý vychovat psa zrovna pro lidi, který trpí autismem. Takže tím pádem Helpes zaslouží opět velký potlesk. Jo.
A samozřejmě nadace ČES a její zaměstnanci, protože to je v podstatě sbírka. To není tak, že, jak už jsme to tady dneska říkali, že někdo velký přijde a dá velký peníze, ale je to o tom, že zaměstnanci té společnosti se sbírají, pomáhají tady a navíc to je dohromady 8 psů. Takže si to spočítejte, mluvili jsme o tom, že tyto psy nejsou hrazeni ze státních prostředků, těmi prostředky jsou hrazeni pouze psi vodící, ale tyto asistenční nebo psy s kombinovaným výcvikem stojí 100 až 150 tisíc výcvik. Takže si to jenom tak jako malinko vykalkulujte v hlavách, že tady dneska opravdu probíhají velké věci. Tak jo, hlavně, aby velké věci probíhaly u vás doma. Koukám, že jste z toho dojetí. Doufám, že všechno bude v pořádku, že bude sloužit, že? Užijte si to, mějte se moc hezky zatím, mějte se, naschle. No a my budeme pokračovat v programu, já vám všem moc děkuju, Miro, těšil mě. Ahoj. Děkuji. My se ještě uvidíme v zákulisí. U Goliáše. No, u Goliáše ještě jeden pejsek bude, tak podívejte. Já se jenom tak lehce přehodím ten scénář, do kterého se sice moc nekoukám, ale je potřeba zmínit, že